Takže čus lidi, tady Ezálek a vítám vás u dnešního videjka. A dneska si zahrajeme Roblox a v Robloxu si zahrajeme klauna. Budeme to tady hrát s nějakýma hráčema tady náhodnýma. Už tady skákají, tady hráči skákají. No, hezký. Tak zahrajeme si, dejte like, odběr a zvoneček, protože mě hodně podpoříte. Snažím se dát 1000 odběratelů, tak dejte ten odběr. Budu dát za každý like, odběr a zvoneček, aby vám neunikly další videa nebo shorty. A teďka jsem taky doskladnil nový drinky, moje pitíčka, jsou ty nejlepší pitíčka, jsou tam ananasový příchutě, broskovový a jahodový, je to fakt dobrý, jenom za 45 korun, má to 750 ml. Mega se to vyplatí, takže kupujte, kupujte a my tady už jdeme do hry. My se připravujeme. Jdeme vybírat mapu, jaká bude. Já budu asi hlasovat pro tu mapu uprostřed. Severs. Takže jdeme na to, klikám na to, 6. Nice. A kdo bude klaun? Jaká bude mapa prvně? Steampunk, no tak to jsem nechtěl, ale dobře. A kdo teďka bude ten klaun? Nějaká Verča, nebo kdo to? Nevím. Tak to nejsem já, škoda. Chtěl jsem to být, ale tak co už. Já už jsem tohle klauna jsem nehrál, tuhle hru jsem prostě už nehrál tak dlouho, že oni už za tu, třeba jsem to nehrál tak rok, takže už za ten rok tady přidali hodně moc map a tuhle mapu si ani nepamatuju, že tady byla ta nová, no. Takže tak já se jdu někam schovat a až budu schovaný, tak se ho ozvu. Takže klaun už jde a já jsem se ještě nenašel žádnou schovku, takže nevím, tady jenom tak pobíhám. Protože já tuhle mapu neznám, já jsem tohle nehrál za dobu, když ještě jsme hráli tohle klaun. Nebo jsem to hrál, tak nebyla tahle mapa, já nevím, kde se tady schovat, protože tahle mapa je nová. A tady žádný bugy, ani žádný prostě nějaký, kde bych se schoval, tak to neznám. Tady klaun jde. Teď jsou vlaky, nějaká stanice tady, opuštěná asi. To hoří se z toho komínu. Pustý. Jo, nakupujte drinky jenom za 45 korun a vyplatíte to, protože to má 750 ml, takže nakupujte. Je tam hodně příchutí. Lidi, on jde za mnou klaun, on byl za mnou, on je v tom vlaku tady. On tady někde je. A já se bojím, jdu radši pryč. Já se fakt bojím, já mám strach, on někoho zabil. Já se tak bojím. Musím najít, jestli teď doufám, že na téhle mapě je nějaký drink, protože drink ti pomůže, aby si nebál, prostě ti pomůže ti schovat se, prostě, když vypiješ drink, tak prostě se hned schovat. A je to zdravé pití, jo, už to tady na tréninkách je to prostě zdravé. Ale nevím, kam se schovat, tady nejsou dobrý schovky, prostě tady nejsou žádný schovky dobrý, to je hrozný, to je po schodech. Lidi, už zbývá jenom necelá minuta. Musím se rychle schovat, musím někde přežít prostě. Ten klán, já se ho strašně bojím. On mě viděl. Jde za mnou, ne? Komu? Ne, pojď se skočil dolů. Ne. Lidi, už zbývá jenom necelá minuta. A já jsem se rozhodl, že se tady schovám za nějaký vlak. Sice to není dobrá schovka, ale jinak lepší jsem nenašel, protože na téhle mapě moc dobrý schovky nejsou. Tady byl plán. Musím se tady schovat, počkám tady tu půl minuty, tady počkám a doufám, že přežiju, no. Lidi, já jsem tady prostě seděl v tom vlaku na židli a dával jsem si kafíčko. Nedával jsem si kafíčko, dával jsem si drink, ten nejlepší drink na světě. Jo, a dával jsem si drink a prostě kolem mě tam běžel prostě klaun a nezabil mě, protože prostě když si dáš drink, tak prostě tě nezabije ten klaun, takže já jsem se napil drinku a nezabil mě, protože jsem měl vedle sebe jsem měl štít, takže mě nemohl zabít. To se vyplatí, takže si kupte za 45 korun drink, je to ten nejlepší drink na světě. Takže lidi, už jdeme vybírat další mapu a jsou tady fakt mapy, které neznám, jo, protože prostě jsem to hrál před rokem a tyhle mapy tady nebyly. No a prostě jsou tady nový mapy, takže neznám. A doufám, klaun nejsem, no. Škoda, ale prostě já to strašně moc okomentuju další hru. Je taková mapa, nějaké lodi, nevím co to je, a nějaké lodi prostě. Klaun se spawne za 10 sekund, musím se někam schovat, ale zase určitě nenajdu žádnou schovku, ale budu se snažit to nějak vyhrát, takže tak, no. Tak já se vám ozvu, až si se někde schovám. Tady ten klaun! A já tady prostě něco vám říkám a najednou se tam spawne u mě prostě klaun a zabije mě. No, skvělý, takže se vám ozvu, až bude další hra. Takže lidi, už vybíráme další mapu. Takže já tady asi vyberu nějakou tady tu čokoládovou.
A doufám, že teďka budu clown. Ne, já nejsem clown, škoda. No, nejsem, no, škoda. Já se vám ozvu, až budu mít zase nějaký místečko, ale snad už se nějaký místečko najdu. Už nějaký lízátka tady jsou. Lidi, právě teď jsem vám chtěl říct, že jsem si našel místo a že není sice dobrý, ale tak co už? A doufám, že mě nenajde. A najednou prostě tam běží kolem mě clown a zabil mě. Fakt skvělý. Takže si počkáme na další hru, no. Skvělý fakt. Takže budeme tu mít další hru. Minulou hru přežila nějaká zubáva, já nevím vůbec, kdo to je, ale dobře. Takže já bych tady volil asi Dead House. Já jsem to nestihl volit, prostě to, já jsem na to chtěl kliknout a ono se to dalo pryč prostě. No, já doufám, že budu já clown, prostě. Jo, jsem clown, yes, poprvé. Yes, nice. No, teď musím čekat 40 sekund, až na hru, protože oni se teprve teďka schovávají a já musím počkat. A já jsem clown, nice, as I like a clown, yeah! Nice, lidi, už začala hra. A budu se to snažit tryhardit, jo, takže jdu na to. Kde jste, lidičko, je první oběd. Takže lidi, zabil jsem dalšího, tady nějaké skrýše jsem tady zabil prostě další u nějakého hráče. Jako ezálek. Tak mě zabij. Lidi, tady další. Ne, ona to stihla, já jsem ji měl zabít, já jsem ji nestihl zabít. Ach jo. Ale tuto hru jsem byl jako clown a zabil jsem asi 2 hráče a 3 přežili, takže docela dobrý. Další hru. Amunets Return volím, nevím co to je, ale dobře. Jaká farma mapa, jo, tak jsem chtěla dobře. Nějaká Altus Hiphone, ne. Mám tady i baterku. Že lidi našel jsem si schovku nějaké spodové. Prostě tady můžeš zavést do sena nebo co to je prostě. A tady jsem se schoval ale prostě tady ten týpeček, on mě prozradí prostě, jdi pryč. To tady nebaví lidi, půjdu se kouknout ven. Snad mě nenajde, nebo nezabije. No, to je krásný. Tady pokud do nějaké díry. Tak to můžu schovat. Nějaký autítko nemůžu ujet. Lidi, chyběly 2,5 minuty. A mě zabil clown. Nicméně tohle bylo všechno z dnešního videa. Pokud se vám tohle video z Robloxu z téhle hry Clown líbilo, tak dejte like, odběr a zvoneček a uvidíme se u dalšího videa. Čusky a nakupujte drinky. Budou i ve slevě, jo, takže nakupujte. A kdo má zájem o drink, tak napište do komentářů. No. Ha ha!